Nazdar. Konečně si myslím, že vím, jak můžu se dostat dál. Protože jsem si o tom něco čet. A čet jsem si to radši anglicky, protože ty český návody jsou divný. A zjistil jsem nějaký nový věci. Za prvý jsem zjistil, že s tím zmrzlinářem, jak jsem tam blbnul, a prodal jsem 25 zmrzlin, tak to je málo. Já jich mám prodat 50. Pak se mi ukáže teprve splněná mise. A poznám to tak, že se mi tam objeví ty prachy, které si budu moct vybírat. Stejně tak ještě v dalších nějakých budovách, co jsem si koupil. Takže nestačí to, že bych si ty budovy jenom koupil. A stejně tak není potřeba splnit všechny mise. Protože podle toho, co jsem se dočet, tak musím splnit všechny mise tady v těch budovách, co jsem si koupil. Respektive musím jich splnit 6. Co tady troubí? Nechte mě. A respektive 7 jsem se tam dočet, protože jedno jsem, asi tu vilu jsem získal automaticky, tak ta se nepočítá. A statistiky nechci, mapu chci. A když já si to spočítám, jestli to zvládnu, tak tady mám jedno splněný, to znamená, můžu tam vybírat prachy, to je jedna, dva, Malibu 3, pak tady mám, protože tady nemám loděnice vidět. Jsem slepý nebo? Jak to, že tam nemám loděnice? Hej. Tak co je zase tohle? Ale je to celý nějaký divný. Nenahrál jsem si nějakou blbou pozici. To nemůžu, takovou nemám. Nemám tady něco vyplýho. Nemám si to přiblížit. To je rychlost. No, co to zase je? Mapa. Jo, asi protože já jsem zase v misi, nebo v autě, s který můžu zapnout misi, nebo už mám zaplou. Nemám. No, takže dobře, takže znova. Nevadí. Vadí, když já to tady nevidím. Ježíši Maria. Dobře, tak to udělám naslepo. Takže jedna, dva, tři, loděnice 4. Nevím teda, jako proč by měly mizet, když ostatní tady jsou, ale dobrý. Takže 4. Tady u těch peněz je pátá, taxíky 6. Jo, takže teoreticky mi má chybět jeden barák, kde mám dokončit mise. A to bude tenhle zmrzlinák. Seberu 50 zmrzlin a bude to. Ještě bych mohl udělat misi v pole position, to je někde tady. Tam musím sedět 7 herních hodin u té prostitutky a pak vypadnout a ono mi to dá jako misi splněnou. A nebo ještě v tom autosalonu bych mohl sbírat auta do garáže. A jakmile je nazbírám první seznam, tak už se mi objeví, že jsem splnil misi a můžu si tam vybírat prachy a pak to můžu ještě dělat asi třikrát a ty prachy se budou zvyšovat ten výdělek. Ale to dělat nebudu, protože to by bylo na dlouho. Takže já si tady radši na jistotu seberu 50 zmrzlin a bude klid. A mělo by to teoreticky stačit, jestli jsem to dobře propočítal. Takže jsem na to zvědavý. A teďka, jak se startuje mise? Teďka to teprve zjistím. Jo. Normální mise se startuje caps lockem. To jsem včera dělal. Nic. Takže zmáčknu shift. To logický, ne, když zapne troubení, jako muziku, jako maják. A moment, co je to zase? Ježíš, to tady nefunguje zvuk. Protože já jsem nejdřív zapnul hru a pak jsem přepnul výstup zvukový. Takže teďka to slyším z monitoru a není to slyšet tam. Ježíš Maria, to musím zase vypnout. A už mám 7 obchodů. No, tak to je pěkný.
protože já to jinak neudělám. To už je přepnutý správně ten zvuk. Teď to musím jenom vypnout a zapnout. Tak znova, no, zrovna tak krásně se to rozjelo. 7 prodejů jsem projel. Tady zase nevím, schválně si to zmizí samo. Já nebudu nic dělat, jo. Budu tady prostě čekat, čekám, až se to vypne. No to zmizí samo. Oh. Zbytečně zdržuje. No a už jde zvuk normálně tam, kam má jít. Ale proč to není vidět zase tady na tom streamu? Až teď? Kdo ví? Možná, že tam jelo video, možná video nejde na stream, nevím. A včerejší stream, to byla sranda. Jak se mi to pořád zpomalovalo a zpomalovalo. A když jsem se díval na to video potom, co se tam nahrálo, tak za prvý se tam nenahrál konec, ale to bylo jenom, že jsem zajel tady. Tady někde se to seklo, já jsem pak zajel dolů a tam jsem si to uložil, to bylo celý. Takže to nic. Ale ono se to zpomalovalo, pak se to seklo, i mě. Pak se to odseklo. Jenže v tom videu to bylo furt seklý. A pak asi, já nevím, po... Vždycky to mělo asi tak 0,001 fps. Protože vždycky jednou za 10 sekund se hnul obraz a tak. A pak se to začalo rozjíždět. Pak se rozjela i kamera. Přitom já jsem ji normálně už dávno viděl. No a pak ke konci se to teprve rozjelo úplně normálně. A pak se to zase začalo sekat a pak se tam ustřih konec. No úplná makořina teda. Naštěstí ten YouTube si s tím poradil. Protože já ještě když jsem vypnul potom vysílání, tak se mi nevyplo nahrávání. Což normálně se vypne. Normálně se vypne oboje. Automaticky. Takže jsem si myslel, že to bude nějaký seklý, poškozený ten soubor. Možná je, nevím. A každopádně se to nahrálo na YouTube. Ještě jsem na YouTube na to nekoukal, jak to vypadá, co to vlastně dělá. Jestli tam vůbec něco bude. Ale YouTube námitky neměl. Co ty tady jezdíš jak blázen? To můžu jenom já. No a teď já chci 7 obchodů a policajti za mnou, no a nikdo tady není, sakra. Policajti zmizeli, doufám, že jo. A ten je nějaký podezřelý tamhle ten chlápek. Teď zase neslyším zvuk vůbec. Ale to je jenom proto, že to má potichu. Doufám, já to dám zkusím trošku nahlas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dobrý. Olda! Proč ne? Proč ne? Ale já teďka nemůžu pokračovat. Já jsem měl rotače, jako si nechám vzít, jo? Tak hezky to začalo. Proč? Proč už se to zase děje? Zase samý naschvály. Ach jo, já nevím, proč jako nejde ten zvuk přepnout. Když ta hra už je spuštěná, tak prostě už ten zvuk nepřepnu na jiný výstup. Čím dál víc lidí, ne? To je hrůza. Oni mě prostě nechtějí do té poslední mise pustit. Kam to sakra jedu? Hele, tady můžu vyjet na střechu. A dokonce asi na schvál. Ježiš. Nebylo tam něco, že bych se tam podíval. Já to ještě zkusím. No, tady je to naschvál takhle udělaný, aby se tam dalo najet. Já jsem se pořádně nerozjel. Stůj. Dobrý. No, tady nic není? To mi neříkejte. Něco musí být. No, to ne, tohleto. Žádná odměna. No dobře. Já bych mohl jet prodávat ty zmrzliny k tomu salonu s autama. Tam bylo hromada lidí, mi tam překážej. Tak bych je teďka využil. To zkusím. Taky bych si to mohl uložit rovnou tady. Já si to asi... Ne, teďka už mi to zase nepůjde nastartovat, ne. Nevím, zkusím, uložím si to. Uložím to teda semhle. Tak. Jo, jde to.
Takže já zajedu. Nebo tady bych mohl začít. Nikdo nic nechce. Co? Tady jsem měl odbočit? Myslím, že ne. Až dál. Takže. A teďka, jak jsem si to uložil, tak je noc. Asi není úplně nejlepší. V noci bude chodit méně lidí, jestli je to takhle vymakaný. To uvidím tady. Tady bylo vždycky hromada. Tak se ukažte. No není tady nikdo samozřejmě. Já si to hodím do garáže a na to vyzdraju. A vypnu. To nejde vypnout. Tady se tam do garáže. Takový machinace zase. Teď si to uložím, on se přetočí čas. Bude den. Ano, jeden, kolik je? 6:20. No to je asi málo, ne? No tak tady budu se čekat. To by se zase přetočilo moc, kdybych si to uložil ještě jednou. Tak, vemu si to. Teďka zjistím, že tady jsou kšefty úplně na nic. Já nemůžu zapnout misi. To jde asi jenom s čerstvým zmrzlinákem. Jak to? Pusťte mě dovnitř. A za trup. Za co mě trestáš? Co jsem komu udělal? To si přece nezasloužím. Tak znova. Ještě, že nevidím, jak dlouho už hraju, protože zatím jsem neudělal vůbec, ale vůbec nic. Tak. Jako bych hrál poprvé. Nebudu se rozčilovat. No, prostě normálně jedu. Vemu si tady zmrzlináka. Zajedu s ním. Nevím kam. Chtěl do mě nabourat, viď? A nevyšlo ti to. Protože jsi tupej. Hele, tohle vypadá jako, že bych to chtěl. To nechci, to má tu hnusnou střechu. No, Virgo. Tak, jsem aspoň provětral řidiče. Jasně, a jedu. Tak. Nevím, jestli to mám furt... Já to zkusím. Zkusím to tam u mě, protože když je tam hodně lidí, tak třeba náhodou to bude po 7, že jo? To by bylo ideální. Nebo ještě povíc. On tam zahne. Já jsem si říkal, konečně aspoň nepřekáží. A on tam stejně zahne. No. Jenže zapadá slunce, že jo? Tak, zapnul jsem si chychtání. No, tady jsou dva lidi. Ale tady. Tady jich je víc. To se mohl je do lodě nic. Ježíš, jeden a on tam ještě nechce trefit, no. Tamhle ten krvaťák bude chtít. Ježíš, co je to za paka? Netrefej k okýnku. Krvaťáku. On zdrhá, on se bojí. Dvakrát naboural. Ježíš, ty blbci neumějí vyjít dveřma. To nebyl dobrý plán. Musím jít někam, kde nejsou dveře. Hele, to, těmhle jsem to chtěl nabídnout. Tak a všichni pojďte nakupovat. Kam jdou? Co tam dělají? Tam trhají trávu? Co to má být? Pojďte nakupovat, vy blbci. Tak tamhle ten hlouček. Pomalinku, abych vás nevyděsil. No. Prd. Jedu do loděnic. Dva obchody, jo. No, aspoň jsem to zkusil. Co vy? No, aspoň jeden. Ten tam ten radši skočil do zdi, když to viděl.
až se z toho zbláznil. Neví teďka kam. Už jde po mně polda. Radši pryč. Dojedu do loděnic studii, mám dojem, že jo. Polda jde furt po mně, tak to nebudu riskovat. Určitě to dopadne tak, že prodám 50 nebo 49 zmrzlin. A pak mě vytáhne Polda. Tak už zmizni, tady mám lidi. No, a teď tady nikdo není. O, 3 na 1. Tenhle tam ani nedoleze, ne? Vpravo dole, a 4. To už abych se bál Poldů. Za mnou jede skákadlo. Musím koukat na Poldy. A už musím zmizet. Nemůžu to riskovat. Co tady vyloupne někde, z poza rohu, vytáhne mě ven a mám po vtákách. Takže 8. To bude ještě dlouhý. Kdybych spočítal dohromady to, co jsem všechno prodal za zmrzliny zbytečně. A udělal to v jednom... Já jdu pryč. Udělal jsem to na jeden zátak, tak už to dávno mám. Hele, Polda. Tak tomu to asi neprodám. Radši ne. Tam radši prodávat nebudu. On by přiskočil rychle. A další je, ještě prostředkem si tady chodí. Radši někam do bezpečí. No, jeden člověk. Aspoň, že to chce. Druhý, třetí, hele. Podle nic, takže je to dobrý, nechcete ještě. No, tady je dost lidí. 3, pojďte, hele. Tak. On teče. Nerozumí tomu, to je zase nějaký belhák. Nerozumí tomu, pojďte. Mu řeknu pojďte a on... Miau. Pryč. Ježiši, já ho nepřejedu, ani to auto nemá sílu přejet člověka, když se není rozjetý, co to je. Šlápnu na plyn a jedu přes mrtvoly, ne? Tady zrovna takových lidí. Já tady musím do kolečka. No tak ten letěl hodně vysoko teda. Se mi zase zdá, že je ten zvuk nějaký hrozně potichu. Já vůbec nic neslyším a tady jsou 3 lidi a já tady nemůžu zastavovat, protože po mně furt jde Polda. Už ne. A už tam ty lidi ale nejsou, že ne? Jsou tam, ale za mnou je auto, oni mě nevidějí. Sakra. No tak tady ty. Pojďte oba. No jako, přišli oba, ale jiný. Tam jsou 3 lidi. Vypadněte, už patří tamhle sbírat. Ježišmarja, ještě ženská. Ta na mě pověsí Poldy. Máš štěstí. Tamhle ty se mi líbí. Tak už mám 15, teď budu mít 18. A už jdou po mně Poldové. A to ještě prodám. Fuj, jsem se bál, že to by byl Polda tamto dole. To je hrozný, jak to auto nepřejde člověka, když není rozjetý. To bych chtěl upravit. Protože pak stačí, aby někdo přede mnou byl. Já ho ani nevidím přes tady tu hromadu. A nerozjedu se a Polda veselé mě zabásne. Že? A, stůj. Jeden jo, 2 jo. Proč jich nepřijde 7 jako předtím? To už se v životě nikdy nestane. Polda! Poldové zdržujou hrozně. Není tady nějaká ta hvězda někde? Sakra, tady přelakovat bych se mohl. A ještě mi to přeruší misi, to radši ne. Radši to nebudu ani zkoušet. Už mám 20 zase. Tak vy dva chcete oba. Tak se mi to líbí, když poslouchá. Ještě někdo zezadu. No jo. To je dobrý ten belhač, tam příběh. A pak, když už byl u toho, tak jenom dobelhal se. 23, nikdo po mně nejde. Tady ty dva. No zase. Když jsem daleko, tak to i belhač běží. Když jsem blízko, tak už belhá. Radši pryč. Ale ta hvězdička tady někde by mohla být. Určitě tady někde je a já nevím kde. Že bych se aspoň jednou zbavil Poldy.
teda ty brzdový světla. Já tady blbnu s brzdovýma světlama. Oni mě můžou klidně zabásnout. Brzdový světla jak osvětlujou i ty kopečky zmrzliny vepředu, skrz auto. To není dobrý místo tady. Teď se nemůžu rozjet dopředu. Radši budu zastavovat normálně po směru. Tři lidi. Jenom dva. I tak je to dobrý. Tady v těch loděnicích jsou samý belhači. Co se tady děje? No hele, docela dost kšeftů. To bude polda za chvíli. Hele, to je asi pět kšeftů, ne? Nebo šest dokonce jí bylo. Já vím, já jdu, musím jet. Tak to bylo dobrý teďka. Takže bych to vzal dneska jinudy, to bude moje smrt. Bych to vzal v protisměru. Hele, už jsou pryč. To je sice hezký, tak aspoň jednu ženskou vemu. Druhá ženská, chlápek. Ten makal, abych mu neujel. A už je tady zase polda. Tady pěkný jeřáb. Krásná věc na odbouchnutí a ono prdlajs. Tady je lidi, že poldové. Je to zlý. Já jedu nějak úplně jinam, kam nechci. Tady je lidi. Pojďte oba. Nikdo jo. Někdo musí přiběhnout zezadu. No, aspoň ženská. Druhá. On mi zajel zákazníka. A to poldu nevo... Ježišmarja, oni jsou tady poldové hned vedle mě. A poldům to nevadí. Platícího zákazníka mi zajede přímo jemu před očima. A on nic. Ale já, že si tady něco prodám, to jim vadí. Ale tohle bude asi nebezpečný. Támhle ten se tam nějak nemůže vytočit. Už to zvlád. 33, už se to blíží. Všechno. Tady je lidi. Všichni tři, hezky pojďte ke mně. Dva, ještě jeden. Tak je to správně. Teď už po mně půjde polda, takže teď už jich víc nemusí chodit. Sakra, proč já mám vždycky pravdu? Tamhle jsem si mohl skočit přes to auto napravo, který tam teď není vidět. To bych skončil na střeše a mohl bych to dělat všechno znova, no to by byla paráda. No a jestli moje výpočty jsou správný, tak jakmile tuhle misi dokončím, tak se mi odevře závěrečná mise. Ještě než tam doleze. Kdybych byl daleko, to by běžel. To je ženská. Běžela. Já jsem chtěl teďka říct, že tamhle ten černoch si myslím, že si to rozmyslí a taky, že jo. Tamhle ta ženská mi skočí pod kola, zablokuje mě. Když budu chtít ujet poldům, Ježiši Maria. Hlavně, že to vím. Všechno, co říkám, je pravda. To se stane. Počkat. Vyhraju 100 milionů korun v reálném životě. Zítra. Tak jsem zvědavý. Ježiš, už jich zase hodně. Už se bojím. Místo, abych byl rád, tak se bojím. No, já se bojím správně. Někdo stojí přede mnou zase, že jo? 44. Už jenom 6. Radši vemu jednoho navíc, jako aby to bylo pro sichr. Tak, teďka už jedu poslední kolečko. Všichni tři si to vemou, jeden si to aspoň rozmyslí, tady ten cukací človíček, ženská. No tak ne, no, ale tři jo. No, to jsem měl zase pravdu. Dokonce po mně nejde ani polda, který se tady prochází, pryč od něj. Tak, pojďte. Někdo jde.
belhačka. Když mi to hned nenapíše, že tady nejsou zákazníci, tak vím, že někdo běží. A teďka já musím taky pálit pryč. Poda. Já nevím, proč se v tom autě nemůžu zamknout. No vím, protože je to hra, že jo. Tady pak bylo o ničem, kdyby přišel Polda a nemohl mi otevřít dveře a nic by mi nemohl udělat. No ale zase bych ho potom mohl zažalovat, vydělat na něm prachy. Kdyby mi třeba řekl, pane, ukažte mi papíry, tak já bych řekl, že mám nějaký 8. pohlaví a zažaloval bych ho. A hned bych byl milionář. Tak 50, ještě tyhle vyřeším. 51, tak ještě jedno, dobrý. Teď se zbavím Poldů, vystoupím a je vymalováno. Už můžu jet klidně pryč. Teda, teď zmizí Polda. Pokud nepřejedu druhýho člověka, a který mi přidá dalšího Poldu. Tak, teď zastavím, teď vystoupím a bude to. O, konečně nějaká pravda. Takže tohle je dokončeno a teď by mi měl někdo zavolat. To mi bude vydělávat, jasně, to mě nezajímá, ale mám splněný mise. Mám jich celkem 7. Přijmi telefonní hovor. Mně se to nějak nelíbí. Moment. Zase krátký kabel, ježišmarja. Sluchátka s krátkým kabelem. Já to dám stejně trošku na hlas. A teď to aspoň trochu slyším. Teď nevím, jestli tahle hlasitost, doufám, že tuhle hlasitost to neovládá prostým, jinak by tam bylo celou dobu ticho. Co je? To mělo být? Když jsem to přijmu a ono se nic neděje. Jo, ono to skončilo zrovna, aha. No, tak co pak se děje? Problém v tiskárně. Zajedu tam, prověřím to. To si píš. To prověřím rotačákem. Mám ho ještě, doufám. Vlastně. Počkej, dejte mi ruku, tak. Tohle je nějaký kulatý. No, aspoň se do toho rychle nastupuje. Takže jedu do tiskárny. Ne. Já si to uložím nejdřív. Počkat, to už jsem zazmrzl nějakým, nebo ještě před? On vím, že před. No jo. Uložit. Rovnou si tady vyberu 2 kila. Tak. Konečně jsem se posunul dál. Teď už budu jenom umírat, protože nemám vestu. Tu si můžu sebrat. A nemám 150 vesty a nemám 150 života. Tudy jsem to mohl vzít. Ale tudy jsem to nemusel brát. Já jsem mohl jet. Jo, a ještě jednu věc jsem se dozvěděl. Já za to, že budu sbírat ty auta do garáže, tak dostanu nějaký rychlý auta a ty můžu využít teprve potom na ty závody. A nejezdit tam tady s těma plečkama, co jsou tady obyčejní. A samozřejmě čím víc splním seznamu, kam to jedu. A chci do tiskárny. Tak tím lepší auta dostanu. To, tohle smrzliňák tady asi bude čekat furt. Když ho tam opustím, když už ho nepotřebuju, to známe, že jo. Když už nějaký auto nepotřebuju, tak tam bude do konce hry, ale když ho chci, tak zmizí hned. Jen co se kouknu za roh. Tady jsem měl zahnout, protože tamhle na mapě jsem viděl, že to nikam nevede. Takže kam to jedu, jo, tamhle za těma prachama. Rovnou si tam vyberu prachy. Tak. A konečně pokračuju dál. Tady si nic nevyberu. No, to není hotový. A nebo to teď nejde. Tak, co se tady děje? Okay, what's the emergency? Oh. Oh, dummy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mr. Ferrello's money. Oh, I feel like crap. Ferrelli? Sonny Ferrelli?
Jo, to je ten prďola, co mě buzeroval za to, že mě přepadli a ukradli mi prachy pro něj. Místo, aby byl rád, že jsem přežil a můžu dělat další kšefty. No tak s ním si to teda vyřídím. On mi vybírá nemovitosti. Najdi je a zabije z tohohle. Nic mi nepřipravili. To je teda najdu a zabiju. Chtělo by ten rotačák přidělat dopředu na auto. No, zase vteřina, půl vteřina nebo ještě míň jsem kouknul na mapu a dopadlo to bouračku. Tudy jsem neměl jezdit, já to věděl. Mafie, loděnice, no i tam loděnice nic nevydělávají, prosím tě, tam ať si klidně kradou. Ale je to moje. To mi teda krást nebudou. Kdyby tam nebylo nic, tak mi to nebudou krást. Jedu tady nějakou oklikou, ale nevadí. Tady už mám vyježděný koleje od toho zmrzlináka. Takže co se to tady děje? Někdo mi tady loupe perniček. Já mu asi uloupnu hlavu. Cože jsi říkal? Tohle je zbraň. Vy ho zachraňovat taky nebudete. Protože nejde zabít. Aha. Další jsou na cestě. Ale mě hoří auto. To není dobrý. Mám málo životnosti, takže si tady doplním aspoň. No, to jsem přesně chtěl říct. A přesně jsem zastavil tam, kde mi to bouchne. Nech mě! Polda! Sakra. Slepá ulice. Stihnu to ukrást. Nestihnu. A je to pomalý auto, takže mě zabásne. Za co? Tam jsem měl radši jít pěšky, pane bože. Já se zase musím naloudovat, protože... Jinak bych tam běhal jak pako. Bez zbraní. Jako taky by to šlo, a nechci se s tím crcat, když už jsem si to jednou koupil. Teď tím, že jich mám tolik, já jsem nemohl naladit. Proč nemám takový kraviny, jako je tohle třeba? A tohle je zase docela, jako sice pomalu to začíná střílet. Ale když už to začne, tak... Dejte mi něco normálně. To je tím, že mi bouchlo auto. Tím to všechno začalo. Zase nechci, ale dobře, no tamhle to vypadá na poldy vzadu. Už to na ně nevypadá. Ale on to docela jede. Dokonce to i zatáčí, když to jede pomalu. Já slovo pomalu neznám. To je ten problém. Tak. Jich měl pořádný vrtulník s raketama. Tady neploužím nějakým autem. Vlítnu tam. Sejmuje a hotovo. Jako tady vidíte tu inteligenci těch gangstrů, jo. Oni jedou jak dvě paka na motorce. Krást mi do loděnice, kde je nula peněz, jo. Kdyby šli třeba do Malibu. Tak neřeknu, nebo do filmového studia. Oni si vyberou loděnice, no. To jsou ty dnešní gangstři, jo. Když ani nemají na pořádný auto a jezdí na fichtlovi, tak jako čemu se divit? No, ty mě budeš blokovat, to známe. Mafie, no, to je tam. To jsou mafiáni, ty. Ach jo. Já nevím, jestli je mám vůbec krát tím rotačákem, jestli to není škoda. Ty tady ještě blokuj, hele, ono střel dozad, to je blbec. Byl to vůbec gangster. Ale? To jako mám hotový, ono už mi to napsalo, že mám, že jedou další, nebo co? Jsem se ani nevšiml. Každopádně mi to ukazuje nový cíl.
Ale já si tady ještě vemu tuhle tu vestu. Ať jsem trochu nabušenější. Se teďka nestihli rozkoukat. Možná tam vysypali ty prachy, co mi ukradli, já jsem si ani nevzal. Ale 2000, cca. Ne, že bych sice nebyl na mizině teď zrovna. Nemám ani na nový rotačák. Ale musím myslet ve velkým. Kde to je, sakra? No, tady rovně. Tady na mostě to bylo, jenže oni mezi tím odjedou někam. A když mi to nic nenapsal, tak je to nějaký podezřelý. Tamhle, že ho vidím. Mafián na motorce. No, docela sviští. Až dosvištěl. Dělal kotrmelec i s motorkou během toho, co na ní seděl. To je blbec, už zas. Ale já ti to vysvětlím asi takhle. Ale odbouch jsem si i svoje auto, to není moc dobrý tady v té čtvrti. Další výběrčí jsou na cestě, dej to sem. Ježišmarja, oni mě asi zbijou. Musel jsem dělat takovýhle manévr, abych tomu parchantovi dal co největší rychlost, aby upadl od těch dveří. Takže jdu úplně jinám, ale dobře, nevytáhně ven, tak je to dobrý. Ježíš, já jsem si vzal tady to klouzadlo. No a zase jsem si tam nenahrál ty nový auta. No, tentokrát jsem si na to ani nevzpomněl. Ale už je tady. To je parchant, on se vyhnul. Oni se snad snaží pořád o ty loděnice, ne? Ani tenhle jel někam úplně do háje. To je strašný auto, ani rovně to neumí jet. A ještě ke všemu to vůbec nejede. Kde je ten vůl? No, nevidím ani na mapě, on tady na mě radši čeká, když ví, jak jsem neschopnej. Teď jsem zabil úplně jako, jo hele, to byl ten druhý, dobrý. Ještě zajedu tohle. To bylo celý, jo. A jde po mně polda už ne? Já si podívám, co z něj vypadalo. Odměna 30 litrů, tak to jde. Nějaký prachy z něj vypadly. Tuhle brokovnici jsem stejně nechtěl. Já si to nepůjdu uložit, já nemůžu. Já jsem se chtěl podívat na mapu. Máme velký problémy. Vyřeším problémy. Já totiž řeším problémy. Teď mi hoří auto a to vyřeším tak, že z něj vyskočím. To byl zajímavý výskok, ale dobře. Musíte jít 650, uložím si to. A půjdu řešit problémy. Konečně je to nějak zábavnější. Ale tenhle ten problém tady ještě leží. Ten si brát nebudu. Potřebuji jiný problém. A co mi řekli, kam mám jít? Rozhovory. I hned sem přijď. Asi do té tiskárny zase. Když nemůže tady jet něco normálního. Co to je za krávovinu? Tam je něco placatýho konečně. Ale tamhle jde. Jenže to je fuj. To zase nepojede. No, aspoň se to trošku plouží. No. Že bych si vzal policejní auto. No, jako mohl jsem, no. Ale už jsem daleko. Už se nemůžu vrátit. Takže do tiskárny. Vyřešit problémy. No, už si tady můžu vzít prachy. Tady minule nebylo, jak to? 600. Hej. Takže žádný problémy nejsou. Tak kam chtěl, aby šel? No chápete to? Tak teď jsem řekl, že už je to zábavný. Lenz, máme problémy. Lenz nebydlí v Malibu náhodou. Kdo je to Lenz?
vůbec neznám. Kdyby ho pomenovali ten bez ruky, tak vím, kdo to je a podobně. Tak já zajedu do Malibu. To bude asi úplně na druhé straně mapy, že? No. Mohlo to být dál. Tady musím přes most. A konečně už se asi něco děje. Tady vymydlím. A bude konec hry. I když nevím teda, jak to vymydlím, když tam všichni psali, jak je to strašně těžký, že musí mít 150 životnosti a vesty a všeho. Tak jsem na to zvědavý. A teď jsem spíš zvědavý na to, kde vůbec ta mise bude. Zkusím to Malibu, no. Ty mise v Malibu jsem prej nemusel vůbec dělat. Jsou těžký a trvají dlouho. Stačí prostě mít 7 hotových misí. Respektive 6, jo. Takže kdybych tohle vynechal, tak by to bylo úplně v pohodě. Ale zase, jako mně se líbily, já jsem to chtěl udělat. Bych radši vynechal tu zmrzlinářskou, že jo. Tak co? Ale jsou tady chlápkové. Ty tady normálně nebejvají. 10 litrů. No, ale jaksi. Že by to k něčemu bylo. Ale tady jsem nikdy nebyl. Oblek na vloupačky. Nebude to ta hokejistická helma? Ukažte. Bude, no. Fuj, jsem si měl nechat radši ty tepláky. Co je tohleto? Nějaký kinžal. Modílek lodi. Je na zdi něco neidentifikovatelný. Co to sakra je tady to? Tam na druhé straně taky. Nevím. Něco. Asi nějaký umění. Takzvaný. No to je hezký, ale tady vůbec se nic neděje. Pane bože, tak kde? Hele, co to? To už byl výles. Aha. No tak já ještě zajedu do svý vily teda. Pokud mě tady nepřijede nějaký, to není Trabant, to je tamto. Tohle je lepší, dej to sem. Já si proto dojdu. Tak z druhé strany. Už tě skoro mám. Tak. Ty jsi myslel, že mi bude ujíždět. Mně. Gangstrovi. To jsou dneska lidi. No, takže já to vezmu do vily. A jestli tam se nebude nic dít, tak už nevím. A tam už se musí dít, jako kde jinde. Jako tohle jsou takový dvě základny. Můj domov a Malibu. Takže 100% je to tady. Já se tam ani netrefím, to je, což je dobrý znamení. Jo. Kdyby to tady nebylo, tak se tam zaručeně trefím na poprvý. A nebudu mít vůbec žádný problémy tam zajet. Hele. Vesta. Já mám doma vestu. Ani o tom nevím. Tak. 5 litrů. Tady naberu prachy, jenom než si vemu misi. No jo, je to tady. Můžu si to ještě uložit, když to takhle obejdu. Když jsem si teďka nabral ty prachy, protože teď budu určitě umírat, jestli už je to ten konec. Tak. Co se bude dít? Tommy. Oh, good. Listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I... Shut up, Ken. Sit down. Lance, what the hell's going on? It's your friends up north, Tommy. Tam vyjednávám s tou maskou. They're coming down to see the business today. They took longer than I thought.
Zdravím Matyáše Mana do chatu. Ken, get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together. Tam vymýšlejí nějaký speciální taktiky. Já bych tam prostě vlítnul s ortačákem, všechny bych pokosil a byl by klid. Jo, on jde rovnou ke mně, no tak to si dovolil moc. Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh? There's 3 mil in the cases. How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called. Já už ti budu platit, ne? Ze svýho. You sent me to kill one man. One man. They knew hey, Tommy, I was coming, Sonny. Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances. Just take the money. Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. Teď mi tam bude vyprávět pohádky. A pak se to stejně stočí k tomu, že ho odprásknu. Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. Ne, může se tyhle kidy. Natočíš GTA 3? Se ptá Matyáš. Já už jsem ho natočil. Od začátku do konce. Stačí kouknout na, na můj kanál. Je to tam, jsem natáčel právě před tímhle. And run away with my tail between my legs. No. I just want to push you off. Skrz tu masku, pane bože. Jo. Hele, obyčejně, konečně si ji můžu sundat. No, tenhle ten oblek se mi nějaký moc nelíbí, aspoň nemám tu masku na ksichtě. Takže teď se bude něco dít, mám asi odprásknout. Asi tady vemu tohleto třeba. Co se to děje, jsi zlej? Jo, seš. Vlastně nějaká kolize, která ne, nechoďte sem, ještě nejsem připravený. A tohle jsou nějaký obyčejný, on než nabije. Já nemám chvíli klidu. Tohle jsem si chtěl vzít. Mrtvo. Nějaký peníze mi sem donesli. To byl zlej, ten co tam běžel, tenhle, snad jo. Ještě někdo? Už tam vběhnul takhle hezky do rány. Běž zabít Lance Vance. A kde je? Ne, já chci za roh, zpátky. Ježiši, takhle hezky v klídku je zabít. Tak to bude asi on. Sem lezeš. Máš tam čekat, až tě zabiju. Tak. Tam taky někdo stojí, co to je? Je tu hej? Vypadá, že jo. Takhle pokrájím trochu. A ještě další várka. Máš jenom košily. Ale výdržnej se stejně. Tam ještě někdo střílel. Jo, tamhle. Ale aby mi ten rotočák zase nedošel. Jestli jich tam není nekonečno. Zabiju odsaď, jo. Jau. Dobrý, tak není jich tam nekonečno. No a teďka tamhle ten tlusťoch. Proč jsem měl tu malou zbraň, já chci rotačák? Neměňte mi to. Oni mě postaví přímo před něj. Pojďte nahoru hezky. Teď mi to tam psalo něco vlevo nahoře, já to neviděl. Zabij ho. Bude posílat zase tady ty svoje páprdy. Tamhle toho taky sejmu. A kde je? Jsem ho zabil? Jsem se ani nevšiml. Nebo to byl ten, co ke mně běžel? Nebo zabili mě? No, nevypadá to. Tommy? Oh my god, Tommy, what happened? No tak rotačákem to šlo krásně, jestli tohle je konec. To byla pohodička. A poprvý. Co mi nějak nechce zdát.
I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink. That stupid prick, Lance. Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out. I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. Because there ain't no up north anymore. Takže už jsem šéf všeho, nebo jak? It's all down south now. Wait, je všechno na jihu. What do you think it means, Tommy, baby? What do you think it means? That we're in charge. I mean, you're in charge. Já bych ještě nechtěl konec. Chci ještě nějak. Ještě tank mi nedali. To ještě nemůže být konec. Ale to vypadá jako takový nějaký závěrečný. To bude konec. To jsme dali jinou zbraň do ruky. Oni mi ten rotačák prostě nenechají. No je to konec. A tank nikde. A ten obrodněný vrtulník taky. Teďka možná sice bude už v té vojenské základně. Možná. Nebo nevím, co bych ještě měl udělat, aby se tam objevil. Já se tam asi ještě pojedu podívat, jestli tam opravdu je. Jen tak pro zajímavost. Takže jsem to dohrál. A takhle rychle to šlo dohrát. A nejhorší tam bylo to, že jsem musel kupovat ty budovy. To nebylo nejhorší, že jsem musel kupovat. A že jsem nevěděl, jak dál, že jsem tam musel plnit nějaký stupidní mise z těch budov. Jako třeba prodávat zmrzlinu. A kdybych to věděl, tak bych spíš radši plnil ty mise z toho salonu těch aut, protože za to bych dostal ty rychlý auta a to bych mohl zkoušet i další závody. To už by bylo zábavnější jezdit s rychlýma autama, co jsem dostal, s těma speciálama, než to zkoušet s těma normálníma. Jak jsem včera zkoušel tu misi závodní. No misi, závod. Bylo strašný, nejkratší závod, úplně lehký, ale s normálním autem to bylo šílené. No, takže to je jako konec. No ani tank jsem neviděl, ani jsem dnes ještě ale budu mít co dělat, protože ty ostatní mise už plnit nebudu asi. Ale chtěl bych se právě podívat na tu vojenskou základnu, podívat se na ten vrtulník, jestli tam se tam objevil. Včera jsem se tam díval a nic tam nebylo, ani tank, ani vrtulník. A teďka už to tam určitě bude. A potom bych ještě mohl, když mám teďka silnou zbraň, to bych mohl vyzkoušet teď, odprásknout nebo nechat poslat na sebe co nejvíc poldů, úplně maximum. Že pak přijede, jenže to budu muset být zase někde schovaný, je to normálně, je těžký. Třeba v nějakým vícepatrovém parkovišti. No a pak bych to ukončil. No a musel bych teda zítra začít něco novýho, a to teda nevím co. Protože buď GTA 1, nebo GTA 2, a nebo GTA San Andreas. A to je asi tak všechno. No ale ty titulky jako dobrý, on to odmáčknout. To asi nepůjde, ani v GTA 3 to nešlo. Hele, shiftem to jde. Dostal jsem 30 litrů. Takže já si to uložím. Není tady něco, co bych měl... Hele, jo, něco tady je. Jo, tím oni přijeli. Těma limuzínama. Hele, já si tu limuzínu šoupnu rovnou tady do garáže. To je stretch. Jo. Protože ten potom potřebuju na seznam. To jako ne, že bych to ještě hrál, ale... Kdyby náhodou, tak až budu hledat limuzínu, tak ji tady budu mít. Ale já tady mám dokonce ještě nějaký auto, jsem si sem šoup. Zas někdo volá, já nechci teďka telefonovat. A nebo jo, to už nebude mise. Přes telefon nejsou mise, to jsou vždycky keci a když to má být mise, tak musím teprve nejdřív někam dojet. A tam si to musím vzít. Bude zase nějaký keci jenom. No to říkám. Jenom keci. Tak, já si to tady uložím. Tohleto. Tak. No a teďka já bych se ještě chtěl podívat aspoň, jestli tam je ten tank a vrtulník. Že bych to nechal na zítra. Už mě to zajímá. Jak jsem od toho daleko? Mapa.
Já zase nevím, kde to je. Tady to není. Kde to sakra? Tady to je. Tady je ta základna. No tak to nejsem. Já můžu jít vrtulníkem vlastně. Takže já to vemu vrtulníkem a jsem tam hned. Ježíš, zas někdo volá. To je strašný. Assure you, Mercedes is never going to become a lawyer. Don't worry about it. Oh, thank you, Tommy, thank you. The shame would be unbearable. She's a lady, not a parasite, you know? Anyway, Tommy, you must excuse me, all right? The new Minister of Interior has arrived. Many years ago, I killed his father in a building. Ježišmarja, tak už dokecej, prosím tě. Jestli... A nic? A zase nic? To je prostě jenom kecání o ničem. Tak, doufám, že už nikdo nebude volat. Já si sednu konečně do toho vrtulníku. Ježkovi zraky, já se z toho zblázním. Oni mi sebrali vrtulník. Tak místo, aby mi tam dali tanka bojovej vrtulník, tak mi ho sebrali úplně. Tak teď mi budou snad volat všichni, nebo co? Ježišmarja. Zase nic, takže já zalezu, vylezu. No oni mi fakt sebrali vrtulník? Co to je za logiku? Jak to? No a tam jako můžu dojet jako ručně, nožně, neboli kolně. Ale to mi nepomůže, já se tam nedostanu. Já potřebuji ze vzduchu, nebo bych musel ukrást jiný vrtulník, ale teďka nevím, kde ho najdu. Tady jich je víc totiž. No a tohle byla jistota. A proč mi ho sebrali, to vůbec nechápu. Tak já ještě vylezu tady před barák. Moment, co je to tady? To je normálně, kudy chodím. A tady, když jdu dolů, tak vylezu někde jinde. Vylezu před barák. Taky někde vylezu. A jdu úplně do sklepa. No hele, a jdu dobře. Takže ve sklepě mi nechali věci, o kterých jsem ani nevěděl. Ale nahoře mi sebrali vrtulník. To je nějaký divný. Já teď vylezu někde vzadu, ne? Jo, tohle je ten špinavý bazén. No a teď se podívám na střechu. Ne! No tak jako... Dobrý, no. To musím ještě vyzkoušet jako... Dozadu se skáče... Já jsem nedával dozadu. Já když... Normálně jsem chtěl skočit a on skáče dopředu. Jenom zmáčknu skok a on skočí dopředu. A když jdu dozadu, pustím a zmáčknu skok, tak on skočí dozadu. On si pamatuje, že naposled šel dozadu, tak skáče dozadu. No dobrý, no. No takže já si to ani nebudu... Takže všechny ty telefony a všechno, co jsem tam dělal, to se mi bude dít příště, až si to načtu znova. Tady
Tady se aspoň svezu, svez mě. Ona je červená, ježišmarja. No, dobrý. Nekoužu, ne. Jo, oni tady nemají přechod pro chodce, nebo mají tady ty dvě čáry. To je v Americe přechod. Asi jo, tamhle taky. Zajímavý. No, takže já si to asi zahraju ještě zítra. Nevím teda, jestli tady budu mít moc co dělat, protože ty vedlejší další mise, jako sbírání aut, jako tam by bylo zajímavý sebrat ten seznam prvních aut aspoň a dostat za to. Ale není to auto, co chci. Dostat za to nějaký speciální. Tady není poznat, jestli to má tu hnusnou střechu nebo ne. Esperanto. Hle, to je nějaký neznámý. Ono to chce Stallion a myslím, že Esperanto. Tak já ho tam odvezu. Ještě. Kde to vůbec je? Tady. To je kousek. No takže zítra bych se šel podívat na tu vojenskou základnu. Moment, já se odsaď musím vymotat. Jsem musel, ale to tady znám, tady rovně a doleva, ne? Ne, vůbec. Tady to neznám. Sakra. No, samozřejmě, že jdu jinam. No dobrý. Takže to bych se podíval na tu vojenskou základnu, sice nevím jak, protože bez vrtulníků to se nedá. To umřu i ještě předtím, jak se tam objeví ty vojáci venku, omylem, nějakou chybou. No, tady ty auta bych ještě sebrat chtěl, protože bych si chtěl dostat aspoň to první speciální auto. Jenže zase, nevím, to už asi tak důležitý není. No a tím bych ukončil tuhle tu sérii a začal bych s něčím dalším. A tohle, teda teď, když jsem to dohrál, tak přemýšlím, jestli jsem to dohrál i jindy. I poprvé, když jsem to hrál kdysi. A asi ne, mám takový dojem. Byť to nebylo nějak složitý. A nebo on je ten konec takový nějaký nezáživný, že ani vlastně nevím. Že pokud bych to dohrál, tak si to třeba ani nepamatuju. Protože zabít jenom pár člověků, co se tam mrcasej. Když mám zbraň pořádnou, tak to je sranda. Tam byly mnohem, mnohem těžší mise. Jste se tam asi nezabíjelo tolik lidí. Ale bylo to teda mnohem těžší, než tady ten konec. No, kdybych neměl ten rotačák, tak by to bylo asi zase dost těžký, no. No a mně tady zbývá ten Stallion. Takže já si to uložím. To znamená semhle. Tak. No a zítra uvidím. Zítra bych se šel podívat ještě na ty vojáky. A pak by se vidělo. Ale asi se už nic neuvidí, protože to bude všechno. No. Takže to je dohrání GTAčka. Moc dodělávek tady nebude potom. Jako bylo v GTA 3 třeba. Tam bylo hodně věcí, co jsem dělal ještě potom. Tady jsem spoustu věcí vyzobal už teď. A některý jsem ani neukázal. Tam ty vedlejší speciální mise malý, za který má člověk potom, když to splní, tak má stovku. To je úplně na nic. Ale ani mě to nějak neláká dělat. V té trojice tam mě to docela lákalo. No a to je asi všechno. No. Nějaký závěrečný hodnocení teďka říkat nebudu. Jestli je to lepší podle mě než trojka, nebo no, o tom to ani není. Jo. Ale můžu si to zhodnotit, když už jsem to hrál. Teďka s odstupem času. A navíc to můžu porovnat i s tou trojkou. Takže to si nechám na zítra. Takže to je pro dnešek všechno. A čau.